Jestli si nepřipadáš pěkná, když máš na sobě make-up, tak tohle jsou chyby, které možná děláš a pojďme se na ně společně podívat. Jako první obočí. Úplně nejlepší je obočí vyčesat a nechat ho být. Každopádně ne všichni máme dokonalý obočí, já tady mám spoustu různých mezer, ale fakt to není ideální, takže musíme obočí dokreslit. Takže takhle třeba určitě ne. Cílem je najít si barvu, která co nejvíc sedí vaší přirozené barvě a hlavně ty chloupky fakt jenom trošičku dokreslit a nedělat z toho tady takovýho slimáka. Moje nejoblíbenější je tady to duo, tuška od Beauty Manifesto, mám ji v odstínu 03 a tady tenhle bezbarvý gel. Další bod je make-up a to, jak na tvojí pleti vypadá. Často vídám dvě chyby a tou první je, že si holky takhle přímo nanesou ten make-up na obličej. Potom ho začnou takhle rozpatlávat. Tohle prostě nevypadá dobře. První strašně důležitá věc je hydratace, protože když nebudeme tu pokožku před nanesením make-upu hydratovat a nepoužijeme nějakou podkladovou bázi, tak potom ten make-up bude vypadat fakt špatně a bude to takový ten cakey, těžký, hutný make-up. Že musíme používat SPF je samozřejmě všem úplně jasný, každopádně tenhle make-up má v sobě už SPF 45, což je podle mě úplně super. Takže já jsem použila jenom krém a potom použiju tady tu podkladovou bázi. Mimochodem, proč nikdo nemluví o tom, jak tahle podkladová báze nádherně voní a úplně úžasně vypadá. Strašně důležitá je taky barva make-upu, protože ten make-up ti musí sednout a musí to vypadat přirozeně. Takže pokud máš nějaký oblíbený make-up ještě ze zimy a nechce si ti kupovat nový odstín, tak mám pro tebe perfektní tip v podobě tady těchto bronzovacích kapiček od Beauty Manifesto. Já si dám vždycky takhle make-up na ruku, do toho si dám trošku kapiček, rozmíchám a udělám si vlastní perfektní odstín make-upu. A z toho vychází ještě poslední důležitý bod k make-upu a to, že si ho nedávat rovnou z té pumpičky na tvář, ale hezky si ho nanést nejprve rovnoměrně po obličeji a potom až ho začít blendit. Takhle máš totiž perfektní kontrolu nad tím, abys měla všude hezky stejnou vrstvu. Jdeme na další bod a to je linka. Spoustu lidí má pocit, že třeba nemůžou nosit linky, ale ve skutečnosti je to jenom tím, že si je třeba dávají špatně. Často se setkávám s tím, že si holky myslí, že když si chtějí jakoby otevřít to oko, takže nejlepší je udělat si tu linku co nejvíc nahoru a co nejvíc u koutku oka a udělat ji pořádně tlustou a protáhlou nahoru. Jako třeba něco takového. Ve skutečnosti to udělá to, že to potom vypadá, že máme celý to víčko černý a prostě vypadá to hrozně. Proto je důležité to nepřehánět s toužkou linky a vždycky sledovat vlastně tady to spodní víčko a takhle ho protáhnout nahoru. Koukej na ten rozdíl. Pokud se ti na sobě linka ale pořád nějak nezdá, tak zkus udělat to stejný, co dělám já, a to je to, že tu linku neprotahuju až úplně do koutku, protože mě to třeba nesluší, takže se zastavím tak na 2/3. Pokud si ráno natočíš řasy a nevydrží ti nahoře ani do svačiny, tak použij voděodolnou řasenku, protože ta ti je udrží celý den. Tohle zní možná jako ten nejjednodušší hack na světě, ale je to tak. Máme tu poslední bod a tím jsou rty. Vybírej si co nejvíc přirozenou barvu a konturku se snaž přetáhnout jenom fakt maličko. Já sama mám malý rty, hlavně horní red, ale tím, že ho jako fakt hodně přetáhnu, tak to líp vypadat nebude. No a máme to, já myslím, že ten rozdíl je jasný. Tahle strana krásně zvýrazňuje moje přirozené rysy a to je přesně to, co od make-upu chci. Zatímco tahle strana ze mě udělala úplně jinýho člověka a vypadá to fakt špatně. Takže pokud někdy trávíš spoustu času nad malováním se a stejně nejsi s výsledkem spokojená a nepřipadáš si hezká, tak to není tebou. Zkus jenom změnit některou z těch věcí, o kterých jsme se tady dneska bavili. Nezapomeň sledovat tenhle profil a měj se hezky. Ahoj!